Další pokus o dohrání z třetího scénáře je tady. Do začátku jsem si dal zase kapitánovou truhlici. Počáteční vybavení mám Bibli, to mi dá během uspořádání tábora, který nikdy stejně nedělám. 3 žetony odhodlání a 1 vyléčení. A dýmku, která mi dá 2 žetony odhodlání. Potom tady mám vylosovaný nápady, který můžu vyrobit, to je oštěp, přidá 3 úrovně zbraní, nebo ohrada, zakryju jedno sousední pole okolo políčka, kde mám tábor a budu vydělávat nebo sbírat automaticky o jedno jídlo víc. Potom tady je pec, to bych se zbavil sněžního mraku, jáma, ve fázi produkce bych házel kostkou, a pokud padne, touhle červenou. Ne, počkat, hnědou kostkou. Ale to je jedno, a to stejně dělat nebudu. A pokud padne utržení zranění, tak bych dostal 2 jídla. A lucerna, to by mi dalo stavěcího člověka navíc. Tak, a jelikož já tady mám teda tu dýmku, tak nic neudělám a normálně jdu na první událost, což je tahle, takže morálka plus 1, dostanu 1 žeton odhodlání, produkce, dostanu dřevo, jídlo a akce. Tak teď mám 2 možnosti, buď použiju dýmku a potom použiju pátrání a já to udělám. Takže použiju, dostanu 2 žetony odhodlání, ale protože je rovnou použiju, tak mi tady zbyde zase jenom 1 a udělám pátrání. Takže si prohlídnu 3 dílky a vyberu si, který chci, a ten dám nahoru. Takže já chci dát nahoru něco, co má oba zdroje. To je tohle. A jsou to kopce. A možná bych to mohl taky někdy ukázat takhle zblízka. A když jsou to ty kopce, tak to znamená, že bych mohl stavět cihly, což nechci, a stavět hrnec, což nechci. Mně by se tady spíš hodily hory, to bych mohl stavět nůž, ten potřebuju. A louka potřebuju na provaz, možná. Takže tohle vlastně moc nechci. Sakra, to je zapeklitá situace. Dobře, uděláme to takhle. Vyberu si hory. Tady jsou ale 3 objevy. To je dobrý. Že to je pro vás. Já počítám, že ten pro vás získám z těch totemů. Takže já si dám nahoru hory. Tohle tam zamíchám zpátky. Ale nebudu to prohledávat tady uprostřed. Tak to bylo tohleto. A teďka pátek teda bude proskoumávat sem. Nepůjde sem, protože sem nechci dávat tohleto, co má jenom zdroj jídlo a nemá to dřevo. Protože tam se potom budu chtít přesunout s tím táborem. A já teďka něco budu dělat. Já udělám do začátku, když mě ještě nic neotravuje, tohleto. To znamená, že dostanu dřevo a počáteční vybavení 3. To by mi mohlo dost pomoct. Protože jinak bych tady mohl dělat, proč je tady tohle, má být tady u lopaty. Jinak bych mohl dělat asi tak nic moc. Nemohl nic moc, takže takhle. Takže tohle to provedu, dostanu 1 dřevo a 1 počáteční vybavení. Dřevo. A vybavení, to musím někde najít. Tady mám zamíchaný vybavení, můžu to klidně ještě míchnout. Tak. Čutura s rumem, to už jsem měl minule. Dává mi to nějaké léčení ve fázi noci. Jenom 1 srdíčko teda. Ale furt lepší než nic.
Ještě si tady teda musím najít bílej žeton, protože už mi nestačí. Tak. No a potom pátek se psem úspěšně prohledali tady to. To jsou teda hory. To máme ten nůž, který musím vyrobit. Oheň. Je tam zvíře. Je tam objev. Nález. Takže budu mít něco, co se mi asi bude hodit. Je tam dočasný ukryt, to mě nezajímá. A je tam totem, to mě zajímá. A zase jsem to udělal blbě. Já to furt budu dělat špatně. Se snad nikdy nepoučím. Ale já jsem to nemohl udělat jinak. No, takže totem jednička. Jsou tam kluský skaliska. A dostane dvě zranění pátek. Protože já bych radši já dostal ty dvě zranění. Pátek má malou životnost. Jenže já jsem potřeboval použít tady dva lidi. Takže pátek sám se psem by sem nemohl. Tak já ho nějak potom vyléčím. Já ho vlastně vůbec v noci, on by se mohl léčit, jo? Ne, nemohl. To je akce. No tak někdy nebude něco dělat a vyléčí se. No. Nebo bych mu mohl dát tady čutoru. To je ale taková nouze, to potřebuji spíš já. No, takže to je všechno, já si přesunu, protože konec akcí, tak nález přeměním za nález. Bylinná směs, to ještě neznám. Divná chuť, ještě divnější účinek. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. Po použití tuto kartu odhoď. Říkal něco lepšího teda. Jako můžu se podívat sem. No, někdy by se mi to vlastně minule by se mi to hodilo docela. Akorát, že nakonec to bylo asi úplně jedno, ale jo, to se mi může hodit. Takže já jdu na počasí, tam se nic neděje. A teďka noc, takže já jim. Jenny dostane dvě zranění. Já dostanu jedno zranění, protože nemám ukryt. A to je vše. Můžeme jít na druhý den. Tak, léčit jsem se nechtěl. Použít čutru. Ne, dobrý. Takže zkusíme. Neobvykle studená noc. Zkusíme, co je tady za událost. Noc byla mrazivá, abyste ji bezpečně přečkali, bylo třeba více otopu. Odhoď dvě dřeva, jinak každý hráč utrží zranění. Tak to je super. To je hodně špatný, protože já tady potřebuji hodně dřeva. A je to bouře, což znamená, že musím snížit palisádu, kterou nemůžu, takže dostanu zranění. Takže podle toho, co jsem vyvěštil minule, tak všichni hráči by dostali zranění. Za to, že nesplnili požadavek tady toho. Protože to událost. No a když to půjde pryč, každý hráč utrží zranění. Ale abych se toho zbavil, tak potřebuji člověka. A dřevo nebo kůži. Takže to rozhodně pryč dávat nebudu, no, takže mě to zase praští. Morálka plus dva. Plus dva žetony odhodlání. Produkce, dřevo, jídlo. Akce. Tak tohle už jsem mohl dát pryč, ale teď to použiju znova. Zase se podívám na první tři. Tak a teďka potřebuju něco, co má dva zdroje. A je tam totem. Takže je to dobrý. Tohle se mi zrovna hodí. Protože to má dřevo i jídlo. Je tam totem, to chci. A objev, no to už. Pak by tady bylo ještě hory, ale ty už mám. A tam je zvíře, není tam jídlo. A potom jsou tady zase hory, to je úplně to samé.
ale lepší jsou kopce, protože to mi aspoň něco dá. Takže já to zase zamíchám zpátky. Tohle dám navrch. Tak. A teďka ty akce teda. Já potřebuji vyrobit nůž, co k tomu potřebuju? Nic, jo, jenom prostě ho vyrobit. Asi s tím nebudu teďka ještě spěchat. Ale rozhodně půjdu prozkoumávat, takže pátek bude prozkoumávat, jo, půjde. Nebudu tady vymýšlet žádný složitosti. Ale já bych mohl postavit ten nůž. Zároveň mi to dá zbraně. Tady mi ujíždí karty, ale s tím asi nic neudělám. Takže já, že bych šel takhle s... A co kdybych to trošku se odvážil? Já se trošku odvážím. A kvůli tomu prohraju celou hru, jo, zaručeně. Tady budu stavět nůž. A tady budu... Nebudu. Já jsem chtěl sbírat dřevo a ono tam není. Já bych chtěl zkusit nějakou jinou strategii, protože mi připadá, že to, co hraju teďka, tak sice mám tady furt nějaký taktiky, ale pořád je tam hodně velká míra náhody. Kdybych třeba tomu nějak mohl pomoct, třeba kdybych dělal to uspořádání tábora. Teďka, když se mi to vyplní, teda vyplatí, tak by to asi možná mohlo k něčemu i bejt, jenže, no uvidíme, no. Normálně bych totiž postavil nůž na jistotu, dal bych tam oba. A jestli se teď stane, že se mi to nepodaří, kolik je tady úspěchů. To jsou samý úspěchy a jenom jeden ten, jo. Jedny odhodlání. No jo, tak to by se... A to je sběr, já koukám na sběr. Tady musím koukat. Jsem radšení koukat nebudu, to se podívám zase sem. Tam už je to horší, no. Tam jsou jenom 4 úspěchy. Ale stejně to zkusím. Nemůžu hrát pořád nějak to samý. Když tak přijdu o jeden tah, no. Ať je to zajímavější. Takže... To by byly akce, takže já nejdřív vyhodnotím tuhle, což jsem snad nikdy nedělal. Takže dostanu 2 žetony odhodlání, použiju Bibli. Takže dostanu 3 a ještě život. To je zajímavý. To je ale nějaký divný úplně už. Protože ona se mi zvedne morálka. To znamená, že dostanu ještě tady 2, jo? To asi ne. To asi platí jenom, když se tady děje morálka. Nebo neděje. To si musím podívat do pravidel. To by bylo zase nějak moc štědrý. Tohle tam určitě asi popsaný nebude, takže uvidím. Tady, fáze morálky, jenže já nechci fázi morálky, to teď není. Ověřte úroveň morálky. Musí odhodit, získá uvedený počet žetonů, může si vybrat. Pokud musí první hráč odhodit více než vlastní, tak dostane zranění, to víme. No to je dobrý, no. Ale jako když dostanu snížení, zvýšení... Je to tady někde popsaný, morálka, ježišmarja, 6, 8, 13, 18, 21, 22, 24, 26, 28. Na všech těchto stránkách se řeší morálka. Dobře, přistoupím na jejich hru, takže dáme tam stránku 6. A vsadím se, že to tam nenajdu. Stránka 6. Je tady nějaká morálka. Na stránce 6, jo.
To bude asi vysvětlení tohle. Utržení zranění. Snižte náhradní plánu. Je to možné, představit se, že pokud se značka zranění dostane, tak umřu. Léčení. Pokaždé, když značka překročí symbol snížení morálky, snižte na herním plánu úroveň morálky o 1. Ale jestli mám províst i tamhle ty žetony odhodlání, asi ne. No tak to by bylo. To by byla šestá strana. Potom tam máme osmou. Osmá strana. To je tohle. Potom je tam 13. Uspořádání. Hráč provádějící tuto akci obdrží dva žetony odhodlání a zvýší úroveň morálky o 1. Zvýší o 2. Když tam bude další. Způsob vyhodnocení na straně 18. Takže podíváme na 18. Uspořádání. Úroveň morálky. 1. Pokud se již úroveň morálky nachází na nejvyšším stupni, hráč pouze získá žetony odhodlání. Ke změně morálky nedojde. To byla stránka 18. 21, 22. 21. Další pravidla. Tady by to mohlo být. Tady nic nevidím s morálkou. Mám všechno číst, jo. Léčení, to nebude s morálkou nic. Priority. Osobní odhodlání. Nesplněné požadavky. Jestliže je požadavek obecný, postihuje všechny hráče. Výjimka. Příklad. Pokud musíte zvýšit, snížit úroveň morálky a ta se již nachází na nejvyšším stupni, nic se neděje. No to vím, to mi tady nemusíte psát 10krát. Tak to bylo už ono, jo, to, co mi tady řekl. Že potom 22, že jo? 22. Jednodušší hra, obtížnější hra. Pátek. Jo, to je tady, že je tady solo varianta, tam se právě posunuje ta morálka na začátku kola. Takže to bylo 22. 24. Symboly, klíčová slova, efekty, tady zase nikde nevidím. Tady bude jenom zmínka o morálce, úplně k ničemu, že jo. Žetony odhodit, žetony odhodlání, z balíčku zamíchat zpět, pozbuzující řeč, zvýší morálku, no to je ono. Tady to bylo 22. 24, 26 a 28. 24. To je to, co tam teďka bylo. 26. To bude to samý. Karty vynálezů. Nějaký jenom bude zvyšovat morálku. 28, že to na objevu, to je to samý. Takže jsem se to tady přesně, jak jsem říkal, nedozvěděl. Ale když jsem se to nedozvěděl, takže to znamená podle mě, že jsem to i předtím asi hrál špatně a že když mi něco kdekoliv zvyšuje morálku nebo snižuje, tak se tohle to nevyhodnocuje. Ale tohle se vyhodnocuje jenom, když je tady fáze morálky. Asi.
Je to divný, ale dobře. Tak. Teď musím zjistit, kde jsem skončil. Já jsem chtěl tady vyhodnocovat tohle. Takže dostanu 2, respektive 3 žetony odhodlání. A jedno léčení. Tak. Potom jdu stavět. Já tady nemám místo ani na hození, aby to nedělal kravál. No. Takže samozřejmě nemám úspěch, takže jsem nepostavil nůž. Ještě mě to zranilo. A dostal jsem 2 žetony odhodlání. Tak, taky něco dobrýho. Tak, to by byla stavba. A potom tady je průzkum a ten už bude úspěšný. Je tam teda co jsem si předpřipravil. Jsou to kopce, je tam žeton objevů a totem. Takže kopce, to mi umožňuje stavět cíly a hrnec. Potom je tam objev a je koza, takže mám zaručenou jednu kůži. A potom tam je ještě totem. Důležitý tu kozu vidět. Tak. Teď je to ono. A potom je tam druhý totem teda. Kde mám 2? Tady. A druhý totem znamená hřbitov. Morálka 2x dolů. Takhle bych se okrat. A neudělal jsem tady morálku nahoru. Takže takhle to má být. Jo, dobrý. A teďka, to jsou teda akce, já si to takhle dám do dostupných. A teďka jdu na počasí, to se neděje. Najím se v noci. Jenny dostane 2 zranění. A já přesunu tábor a já dostanu zranění za to, že nemám střechu nad hlavou, respektive úkryt. To bude asi všechno v tomhle kole, takže jdeme na třetí. A teď už to začne být zlý. Ale ten sběr je vlastně hodnej, jsem zjistil až teď. Má samý úspěchy, jenom jeden neúspěch. Takže já budu chodit teď hodně na sběr asi. Uvidíme, co se stane tady. Slabost. Vaší nadějí je, že se jedná pouze o dočasné oslabení a nikoli o něco vážnějšího. V tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy. Polož černou značku na schopnosti postavy pro znamení, že jsou nedostupné. Tak. Zrovna když mám tolik žetonů. Můžu udělat odpočinek, bude mě to stát člověka, a když to neudělám, tak v tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy, to by bylo zase to samé. Když tohle jde pryč, tak udělám, dostanu zranění já, všichni hráči, takže já teďka. Jenny, ne, ta je pryč. Tak potom je ta morálka, dostanu zase 2 žetony odhodlání. Už jich tady víc ani nemám připravených. Produkce, jako vždy. A akce, no. Já bych potřeboval postavit ukryt. Se mi zase nepovede, že jo, když to budu dělat všelijak. A teďka nemůžu dělat toto, prozkoumávat nebo dát si navrch, co chci. Takže asi ani nepůjdu
No, prozkoumávat. Takže já bych mohl teďka tady něco vymýšlet. Potřebuji postavit nůž, potom potřebuji postavit... Že to já se vidím černě. Jak to sakra udělat, no? Já bych potřeboval taky sbírat to dřevo. Já můžu jít jenom s jedním na sběr. Když tam pošlu pátka, tak toho zase může úplně zabít. Tak já tam musím poslat sebe. Pošlu sebe sbírat dřevo. Pošlu sebe stavět nůž, to se marně. A co udělám s ním? No, mohl bych udělat dvě věci. Buď bych ho dal léčit. Nebo bych mohl udělat uspořádání, což by ho i vyléčilo. A nebo bych mohl jít prostě na průzkum to risknout, co tam bude. To jsou tři věci, co můžu dělat. Já ho dám vyléčit. Tady bude dělat uspořádání zase. Takže vyhodnocení. Takže pátek dostane, že už nemám ty žetony. Tady mám ještě jeden. A ještě tady někde najdu. Tady. To není. Tady. Tak. Má dva. A on je taky může používat na to, aby přehodil... aby přehodil libovolnou akční kostku. Jenže on má mít tři, že jo? Protože já použiju tohleto, Bibli, takže on bude mít tři a ještě se vyléčí o jedna. Takže se vyléčí a dostane ještě jeden. Tak, pes nedělal nic. Já jdu s jdu dělat něco lepšího, tady sbírat. To je mnohem bezpečnější. Protože vím, jak to dopadne s tím nožem. Úspěch a nic se nestalo. Tak se mi to líbí. Takže jsem sebral šutr. Teda šutr. Šutry tady nejsou. Dřevo. Patří sem. A teďka jdu ale vyrábět nůž. Úspěch. Všechno tady padlo. Hlavně jsem to vyrobil. Takže. Nůž jsem vyrobil. Potom jsem dostal zranění. A potom je tady nějaký dobrodružství. Kontrola nářadí. Některé vaše nářadí se pomalu začíná rozpadat. Je-li to možné, polož černý žeton až na dvě vybavení a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Na dvě vybavení. Už zase nevím, co je vybavení a co je co. Tadle ta strana, takže se musím podívat někam. Nevím kam, ale někde to tady napsaný bylo. Tady. Strana vynálezu, strana vybavení. Takže to, co už je postavený, to je vybavení. Takže je-li to možné, polož až na dvě vybavení černý žeton. Jenže já žádný nemám. Takže to možné není. Tak to vám nevyšlo. Tak, zamícháme. Zase poslepu. Ještě jednou. Ale vidím, že je to tam někde blízko. Tak. No a to je všechno. Jsem tady něco... No vlastně to bylo ono. Už jsem všechno vyřešil. Teď je konec akcí, takže si to teďka přesunu sem, že jsem to... Teďka už by to šlo označit. Ale mají smůlu.
A nůž, když jsem ho vyrobil, tak tady, minule jsem na to zapomněl, je zobrazeno, že si mám zvýšit úroveň zbraní o 1. Takže já budu moct zabít kozu. Protože abych ji zabil, ale teď ještě nechci. Musím mít aspoň úroveň zbraní 1. To je počasí nic a noc. V noci se najím. A zase to dělám blbě, ale nevadí. Zase tady vyrábím nůž úplně zbytečně, když tamhle se připravuju na ty totemy. Kde ten nůž dostanu, že jo? Nebo co tam dostanu? Ne, dobře to dělám. To dělám dobře, ani o tom nevím. No, pro vás tam dostanu. Pro vás nemám vyrábět. Takže já jsem se najet, dostanu zranění, za to, že nemám tábor. Jenny dostane 2 zranění. To je všechno. Další den. Můžu to vůbec ještě vyhrát? Protože ona už je zase skoro mrtvá a já musím. Teďka získám možná. Tohle to už jde pryč. Teďka získám pro vás. Ono jí to zraní o 2. Potom to vyrobím prám. Ono jí to zraní o 2. A potom ji zachráním. Na pokraji smrti. Takže ještě je to asi déno. Ale teda jen tak tak. No. Já za chvíli taky budu mrtvej. Takže... Mám takový dojem, že to neudělám nikdy snad tohleto. Tenhle ten scénář. Pohroma. Vítr zuřivě fučí, reve váš tábor na kusy. -1 střecha nebo -1 palisáda. Když to jde pryč, tak -0.5 střechy nebo palisáda. Asi myslej, nebo polovina palisády. Tak samozřejmě dáme to tam ten jediný otazník, který jsem se teďka rozhodl, že budu hodně dělat. Třeba ten stavěcí, kdyby tam dali. Tak něco nám jde pryč. Každý hráč utrží zranění. Morálka jde dolů. Morálka jde nahoru. 2 žetony odhodlání. A teďka už je musím začít používat, protože... Počkejte, mám hromadu. Produkce. Jmenuje se to vůbec produkce. No, si jo. Možná. A akce, tak. Takže, teďka já musím rozhodně se podívat a připravit si tam to, co chci objevit. To stojí 2 žetony odhodlání, je to pátrání. Podívám se zase na 3. A co já potřebuju? Počkat, potřebuju já to vůbec. Abych tady nedělal něco, co nechci. Já to asi totiž nepotřebuju. Protože nůž už mám, pro vás vyrobím, teda najdu. Kdybych ho vyráběl, tak bych to potřeboval, ale já ho nebudu vyrábět. Ale nevadí. Já si vyberu tohle, co tam má 2 žetony objevů. Mám toho odhodlání spoustu, tak si tady můžu dělat i zbytečné věci, které možná zbytečné nebudou. No. Co tady mám dál? Můžu přehodit libovolnou zelenou kostku. To je zajímavý, to bych mohl využít. Ne, žádný blbosti. Počkat. Já to dělám blbě. Teď já musím tohle dělat, já už myslel, že to mám v klidu, ne nic. No jenže já teďka nevím, co tam bylo, sakra.
Já potřebuji totem. Tohle nechci. Myslím, že tam byly dvě louky. Tohle tam nebylo se třema. Aha, tak to je jenom jedna louka. Takže tohle. Tohle si vyberu. Už bych to zkazil. Ono jako... ne, že by mě to zachránilo, jo. Protože já si myslím, že to nemůžu v životě přežít taky. Ani teď. Takže to je tohle. Potom tady máme... Odhoď 3, až zvyš si úroveň morálky. To bych se mohl o jedna vyléčit. Nemohl vlastně. No a to je právě ono. Já si sice zvýším tu morálku, ale podle mě, tak jak jsem to teďka poprvé pochopil, tak ale nedostanu to, co je pod tím. Takže to je mi úplně na nic. A zvěd... Zvěda udělám. To chce 3, že jo? 3. Aha, to znamená, že si vemu 2 objevy a jeden z nich si vyberu. Takže tady tohle. Vyvrácený strom. A něco, co ještě nevím, co je. Ale za chvíli to zjistím. A ty dvě čárky vedle sebe, to znamená bylinky a já chci vyvrácený strom. Bylinky by mě léčily. Tak a teď já se rozhodnu, co s těma akcema. Takže pátek se psem půjde zkoumávat, ten to tam má připravený. Já... Kolik tady máme dřeva? Já bych potřeboval postavit ten ukryt. To je jedna věc. No, takže musím postavit ukryt. Sakra. Prčic. To mám zase vypočítávat. Já to nechci vypočítávat. Když já takhle půjdu, na jistotu to tady... Protože ono je to strašně blbý, tohleto. Já tam můžu jít takhle. A musím házet kostkama. Což znamená, že se mi to vůbec nemusí povíst. Takže ztratím kompletně jeden tah. A budu to stavit až v příštím kole. A nebo se mi to povede a bude to dobrý. Ale to musím mít takhle, protože to nemůžu riskovat. Kdyby to nebylo takhle blbě omezený na 8 dní jenom, tak bych mohl tady zkoušet náhodně něco. Ale takhle nemůžu. Dobře, a teďka já to postavím a zbydou mi tady dvě dřeva. A pak na to budu mít už jenom 4 dny. To 4x dostanu dřevo. A kdo ví, co se ještě stane. Takže bych jich měl 6 a 6 jich potřebuju. To by nakonec vyšlo. A kde vemu všechny ty kůže, to by mě zajímalo. To budu muset zase ještě prozkoumávat, nebo já nevím. Nevím. To je nejhorší to, že je to omezené na těch 8 dní. Takže. Takhle půjdu stavět. No. Takže já jsem to postavil. A nebo bych někdy mohl zkusit ten ukryt vůbec nestavět. Asi by mi to k něčemu bylo. Těžko říct. Pátek prozkoumal louku. Našel tam jeden objev. Stará mačeta. Přidává nebo zvyšuje úroveň zbraní. Myslím, že trvalé. Radši se podívám. Bude tady někde na konci. Tady jsou ty karty vynálezů, ale zatím jsou žetony objevů. Jo, zvýší úroveň zbraní o 1. Ještě ne. Ještě řeším. Je tady třetí totem a louka. Proč
Proč ten nůž tady mám takhle obráceně? Takhle má být. Jsem tam vrátil špatně. Tak. No. A to znamená, že ten totém zbytky stěžňů a ráhen najdu. A to mi dá pro vás. Bez nutnosti ho vyrábět. Tak, teďka mám pro vás a k tomu potřebuji dvě dřeva ještě. Aha, to je ten problém. Abych mohl zachránit, nebo vyrobit prám a potom zachránit ženy. Takže konec akcí, já si to beru. Používám mačetu, zvyšuju si zbraně. Používám vyvrácený strom. Dává mi to dřevo. Jdu na počasí. Tam se nic neděje, jdu na noc, tam se najím. Už mě nic nezraňuje, protože mám ukryt. No to je všechno. Takže můžu jít na další den. Na počasí už se bude něco dít. A tady už se taky něco děje, sakra. Nemám rychle ještě něco udělat, než mě to zabije úplně. Uvidíme. Rozbité nářadí. Je zázrak, že vydrželo tak dlouho. Otoč označená vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruš jejich efekty, pokud je to možné. Dober jinou kartu. Naštěstí žádný označený vybavení nemám. Kdyby to bylo okolo později, tak bych přišel o ten nůž. Dober další kartu. Bezesná noc. Nespavost. Polož přehoz úspěchu na pole akce budování. Sběr surovin a průzkum. Během příští akce každého z těchto typů musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. Cože? Budování, sběr surovin a průzkum. To jako myslí vážně tohleto? Jako na všechny tři? To už ale opravdu dělají srandu. A ještě je tady bouře, takže dostanu zranění. Tačka tohle ne. Je něco horšího totiž. Ani nevím, jestli tady tolik. A jich tady tolik. Tohle, tohle a tohle. Takže když se mi to náhodou povede udělat, tak to musím přehodit. Tak, v tomto kole nemůže první hráč používat schopnosti postavy. Tak. Když půjde tohle pryč, tak mi to bude ničit střechu a palisádu. A tohle mi zase provede něco podobného, ale že na pole akce průzkum a sběr dám otazníky. No. Morálka nahoru. Plus 2 nebo léčení, takže dáme léčení. Produkce. Zranil jsem Jenny, mám takový dojem, že ne. Protože tady 2, 4, 6, 8. Jo, takhle to má být. No a akce. Čím díl to hraju, tak tím víc mi to připadá nemožný. A nebo tady hraju něco špatně. A nebo musím to dělat, hrát prostě na náhodu. Musím chodit s jedním člověkem. To asi zkusím příště, protože teď je jasný, že to nevyhraju. Takže akce, no. Musím postavit prám, že jo. No ale to nemůžu si tady zkoušet, to musím na jistotu, takže na jistotu stavím prám. To mi sežere dvě dřeva. No. Pátek, ten může jít na průzkum. Protože co jiného by mohl on dělat? Léčit se,
uspořádat tábor, to je úplně všechno k ničemu. Takže jediný, co on může jít, vzít psa a půjde tady prozkoumávat. Tam to asi překáží. No to asi všechno, no. Tady nejde ani nic dělat jinak pořádně. Jak říkám, jakmile se rozhodnu, že něco budu dělat jednou postavou, tak to je šance, že to neudělám už nikdy, jo. A kvůli tomu prohraju, no. Tak začnu tady pátkem. No, není to ten s těma třema objevama, bohužel. Jsou to hory, už objevuju jenom proto, jen tak. Jako mohl tam být totem, ten totem vlastně potřebuju ještě ten poslední. Ale myslím si, že už na tom nezáleží. Takže tady je objev. Svíčky. To mi pomůže stavět. No to je všechno, zvíře. Totem tam nebyl, bohužel. A já jsem postavil tady ten prám. Tak. No, konec akcí. Takže tohle si vemu. A jde se na počasí. Ano, zahodím jídlo. Přijde o jídlo, jde se na to na noc, takže já mám jíst. Nemůžu, takže utržím dvě zranění. Moment. A ještě je otázka, jestli to musím dělat. To asi musím dělat, no. Jestli se nemůžu rozhodnout, že ne, já to nezahodím. Ale místo toho dostanu zranění, protože asi nemůžu, no. To je škoda. Protože kdybych se rozhodl, že tohle nebudu dělat, tak bych dostal jedno zranění. A když v noci nejím, tak dostanu dvě zranění. A Jenny dostane zranění. Všichni dostanou pořád zranění. Tohle to můžu konečně dát pryč. Tak je tady událost. Ostrov se bouří proti vám. Každým dnem se utvrzujete v přesvědčení, že pověst o prokletém ostrově nebyly vůbec přehnané pověsti. Dvakrát vyhodnoťte tady bouři. Takže to jsou dvě palisády, dvě zranění. Tak. Tohle, když jde pryč, tak půl střechy nebo asi půl palisády dolů, což nemůžu, takže zranění. Morálka dolů. Tak potom morálka nahoru. Vemu si léčení samozřejmě. Produkce. Už vidím v dálce ten hrob svůj. A jsou tady akce, takže já musím dělat akci tady, takže to udělám zase pátek. Musí být úspěšná. A já potřebuju jít něco prozkoumat. Teďka bych třeba šel každý zvlášť na průzkum. Můžu přehodit jednu libovolnou kostku, když tamhle použiju dvě žetony odhodlání. Jenže to mi neznamená, že by jsem ten případný neúspěch jako potvrdil. No. Nebo můžu tady to zničit, to přidává otazníky sem. Ježiš, to vůbec nechci ani. A nebo tohle to můžu odhodit. Tohle to odhodím, aspoň tuhle jednu. Možná bych se zbavil obou. Ne, nechám to zatím. Asi takhle.
To prostě nejde vyhrát teďka už dávno. A v minulý hře, nebo kdy to bylo, když jsem si myslel, že to úplně v klidu vyhrajou, tak jsem to taky nevyhrál. Tak já nevím. Tak co já ještě udělám? Já si tady nemůžu dovolit ani nic postavit, protože prostě nemám dřevo. Nemám kůže. Tady to všechno chce dřevo, chce kůže. Kůži to tady zrovna nic nechce, no. No ale většinou chce. Takže teda nevím. Je to marný nějaký. No, takže já vůbec, tady není zachrání, ona stejně hned umře potom, že jo. Nejspíš. Buď umře ona, nebo já, nebo všichni. Já se půjdu tady léčit. Nebo tohle budu dělat. Léčit se půjdu. Takže takhle, no. Takže pátek ji zachránil. Máme ji tady. A co mi chybí k výhře, jo? K výhře mi chybí 3 dřeva a 4 kůže. Respektive 3 kůže, když zabiju kozu, tak mám 1 kůži, no. A mám na to 3 dny. To by bylo v pohodě. O, kolik tady můžu lovit? 2 zvířata, 2 zvířata. Asi by to bylo v pohodě. Jenže jsem zase na pokraji smrti. To už nejde vytáhnout. Tohle to dávám pryč, co se stane. Získám odhodlání. To mi teda pomůže. No. A léčím se. Ale ještě, než půjdu pryč, tak použiju svoji nějakou akci. Pátrání ne. Na druhou stranu, já stejně teďka umřu určitě. Nebo ona umře. Někdo rozhodně umře. Nemám jídlo, že jo? To budou 2 zranění. Takže ona bude muset jíst. Nebo ještě můžu zabít kozu. No každopádně, já tady použiju 3 odhodlání na zvěda. Musí tady nějaký zázrak z těchto 2, vyvrácený strom a trnité keře. Oboje bych chtěl. Jenže teďka je to otázka. Strom mi dá dřevo a trnitý keře mi dají palisádu. Takže pozor. To si dá někam, abych na to zase nezapomněl. Používám tuhletu bylinnou směs, která mi umožní podívat se na událost. Ještě než si vyberu tenhle ten. Takže tady nebude bouře. Bude tady jaguár. Každý hráč utrží zranění. Super. To bych radši tu bouři teda. Kdyby tam byla totiž bouře, tak si použiju zvýším palisádu a nic by se nestalo. Jenže proti tomu, co tam teďka je, mi to nepomůže. Ale může mi to pomoct zase do budoucna, ale podle mě já do budoucna žít nebudu. Takže já si vemu radši to dřevo. Když si vemu dřevo, budu mít 4. To stejně nemá cenu tady plánovat. Nemůžu přežít. Tak. Ještě tady můžu. Pozbuzující řeč zvýší morálku, to nic. Prozkoumám a dám si navrch. To bych mohl udělat ještě. Už mi zbyde jenom 1. Pak tam bude něco, zahoďte 2 žetony odhodlání a já to nebudu mít a kvůli tomu umřu, ne? To tam nebude. Takže já to použiju. Ještě jako poslední záchvěv, tady si vemu 3.
dám navrch. Tak já potřebuji tam dát něco, co mi dá ten ty dvě kůže, to něco, co bude s totemem, tak třeba řeku. Mně k tomu stejně už nedojde, ale to je jedno. No, protože tady takže, konec akcí, já si to přeměním na ten strom na dřevo. Aspoň si tady srovnám, když už nic. A zabiju kozu. Takže tam je dá kůži a jídlo. A jdu na počasí. Aspoň počasí je hodný. Je palisáda, že jo? Palisáda, ano. No, takže jsem tu moji palisádu přivolal. Takže všichni dostanou zranění. Protože je to pro všechny, podle mě. Takže je tu konec hry. To znamená, já dostanu zranění a Jenny dostane zranění a umře. To je škoda. Ale podle mě už to stejně nešlo vyhrát. Ty kůže bych nikde nesehnal. Takže to je zase konec. A to je zajímavý, že já mám pořád strach, že tady nedojdu. Že to nestihnu. Ale já tam vlastně ani jsem tam došel snad jednou jenom nakonec. Ale podle mě tam směřuju tu hru. Abych vytvořil ten práv na to potřebu provaz. Když já na ten provaz hrozně dlouho čekám, ona tady potom umírá. Ale i kdybych ji zachránil dřív, tak bude umírat taky, protože nebude mít jídlo. Takže to je úplně stejný, jestli umírá tady nebo tady. Ale tady se aspoň může léčit každý kolo. Takže je dobrý zachránit co nejdřív. Tak příště já to zkusím udělat takhle. Že bych to tak zkusil. Že bych nečekal až na ten třetí totem, který mi dá ten provaz zadarmo, ale normálně ho vyrobil. Hned, co by to šlo. A potom... To je takový plejtvání. Já ho můžu vyrobit nejdřív. V prvním kole nemůžu ho vyrobit. V prvním kole to můžu dělat tak, že tam přijde, co to potřebuje. Louku. Že tam přijde louka. Takže ve druhém kole ho můžu vyrobit. A to už jsou tady dva dílky. A pak už stačí jenom jeden a měl bych ho zadarmo. Tak to je přece blbost ho vyrábět. To by ve skutečnosti zachránilo asi jeden život. Takže to je nesmysl. No ale jak to potom teda udělat nějak líp? Zachránit jí dřív? Na to zase nemám dřevo. Nebo mám? Ještě ke všemu, když jí zachráním dřív. Ji nemůžu zachránit dřív. To ještě nemám postavený ukryt. A když nebudu mít ukryt a ona bude tady, tak dostane za ukryt zranění a ještě za jídlo dva. Takže dostane tři zranění. Že jo? Za jídlo dvě zranění a za chybějící ukryt jedno zranění. No. To umře ještě dřív. Tak to jsem z toho blázen. Takže musím nejdřív vyrobit. Já nevím, co musím nejdřív. Taky tam musí umírat takhle blbě. Nejdřív bych měl teda postavit ten ukryt. Na to potřebuji dřevo. Takže já potřebuji objevit dílek, kde je dřevo. V dalším kole sbírat dřevo. A proskoumávat.
třetím kole stavět ukryt. Nebo ve druhém už bych mohl stavět ukryt. No je to zapeklitý. Každopádně, kdybych tohleto přežil a neumřel teďka, kdyby tady padlo nic, tak bych se normálně najet. Nic by se nám nestalo. Šli bychom na další akci. Jaguar by tady blbnul. A byl by stejně konec. Jo, já bych jí dal, ale že se léčí. Teď ona by se o jedno vyléčila. Jaguar by jí zranil, mě taky. Byli bychom oba úplně na pokraji smrti. A s tím bychom se stejně dál nedostali už. Co já bych tady mohl vymyslet? Jenom teoreticky. Tady ještě se můžu... To bych mohl, no. Tou čutorou se vyléčit. A kdybych to udělal předtím, použil tu čutoru na ní dvakrát, tak bych ještě mohl žít. I kdyby tady padlo tohle. Nemoh. No se to může až ve fázi noci. A ona umřela před nocí. Takže nemoh. Ale kdyby to nepadlo, tak podle mě bych to taky, takhle bych skončil. Pak bych se tamhle čutrou dvakrát někde vyléčil. To je dobrý. Potom bych objevil další dílek ostrova, který už tam mám připravený. To by mi dalo dvě kůže, takže bych měl tři kůže. Produkce by mi dala dřevo, to jich měl pět dřev. Já potřebuji šest. Takže stejně bych v tom dalším kole nemohl vyhrát. A dostat se do dalšího. Do sedmého. A tam bych musel přežít. To už je hodně velká teorie dopředu. Protože ona by se léčila. Co by tady bylo za... Teoreticky, kdyby to přežila, bych stejně neměl jedno jídlo, takže bych to zase, někdo z nás by to nepřežil, byl by konec hry. Ale kdyby třeba někdo, já nevím, já, bych šel na sběr, tam bych přehodil úspěch, jakože by se mi to povedlo, to jsou úplně fantasmagorie, ale řekněme, že jo. Tak, vzpomínky na platbu. Strávíte noc povídáním o vaší lodi, o kumpánech, očekáváních, výpravy vaší budoucnosti zde na ostrově. Morálka dolů. To je hodný, to by se nic nedělo. Sem by se dali otazníky, to by se taky nic nedělo. Takže já bych to pak jako mohl ještě vyhrát. Jo. Jenže by mě zabilo to jídlo, že bych neměl. No, je to zajímavé. Ale to teda musí všechno vyjít takhle, aby úplně těsně nakonec to vyšlo. To je docela šílený. Ale zase, až to budu hrát teďka zase příště, tak to zase dopadne úplně jinak. Teďka jsem měl hrozný problém se životností u obou. A měl jsem hromadu těch žetonů odhodlání. Pak hraju znova a nemám žádný žetony odhodlání vůbec. Prostě je to po každý jiný, ale po každý furt těžký. Tak uvidím, jak zase příště. No.